Vážení cestující, osobní vlak číslo 9011 linky S8 ze směru Praha-Vyševice, který dále pokračuje ve směru Praha-Komořany, Praha-Zbraslav, Jarov, Vrané nad Vltavou, Kochovice, Gable, Petrov, Chlomek, Petrov u Prahy, Luka pod Vezníkem, Jílové u Prahy, Kamenný Cívov, Prosečnice, Krhanice, Chrást nad Sázavou, Klínec nad Sázavou, Pecerady, Poříčí nad Sázavou, Svárov, Poříčí nad Sázavou a Čerčany přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 11 hodin 23 minuty. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdní školy. Ve vlaku platí tarif Českých drah a tarif pražské integrované dopravy. Nepodlézejte závody, k příchodu ke kolejím používejte podchod. Nelezte pod ty závory, nebo vás zabiju. Nelezte pod ty závory, nebo vás přejede vlak. Zaměstnanci Českých drah jsou povinni při styku s cestující veřejností postupovat výhradně v souladu se směrnicí KC1. Děkujeme za pochopení. Dále upozorňujeme cestující, vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Chvilka nádražní poezie. Vítězslav Hálek okusovala párek. Má duše vyběhla si v háj, jako ten kozel mladý. Rozveselil se celý kraj a píseň zněla všady. Poblíže dívka mladičká, spanilý jaradárek, mlsná jako ta kozička, okusovala párek. Rozepěla si blůzičku, v srdíčku lásky klíček a z párku jemnou kůžičku házela do slziček. Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku. Děkujeme za pochopení. Děkujeme za pochopení.